Aha. No dvakrát tam, ale my jsme to dělali jinak. To je polka, vole, dvakrát tam, dvakrát tam. No, jako my to dělají takhle. No, dívej se, ale a děláš osmičku. Dej si do prdele křídu, dej si do prdele křídu a kresli si osmičku. Dej si do prdele křídu. Dej si do prdele křídu a kresli osmičku. Pojď sem, osmička. Ty si neumíš to. Nemůžu strčit do prdele křídu. Ona z toho dělá hříšný tlanec. Ne, já to neumím s tebou už vůbec ne, ty si golí. Ne, počkej. Já se musím jenom chytnout. Ne, ty jsi... Juro, to je mambo, vole. Ne, se ničíš ty pucle. Strč si do prdele, křídlo a maluj osmičku. Tam máš jenom počku. Strč si do prdele, křídu a maluj osmičku. To jsou vlastně ty máš Samsunga. To vlastně